Od jara budou pražští strážníci střežit metropoli na nových motocyklech. Městská policie totiž na základě veřejné zakázky nakoupila celkem 26 motocyklů a 18 skútrů. My v tuto chvíli používáme přes 120 motocyklů a tyto nové motocykly nahradí motocykly, které byly pořizovány před 15 až 20 lety, takže skutečně ta obměna byla nezbytná a nám to pomůže zajišťovat kvalitnější služby pro občany a návštěvníky hlavního města Prahy. My jsme i přehodnotili to nezbytné množství, které potřebujeme k zajištění výkonu služby, takže 51 motocyklů bude vyřazeno a 44 nových prostě je nahradí. Vůbec poprvé navíc městská policie nakoupila motocykly jako ucelené speciály, to znamená včetně vybavení majáků, sirén a reflexních polepů. I díky tomu mohou být motorky nasazeny do ulic Prahy dříve. Já bych dodal, jsem tomu rád, že se nám to podařilo s panem ředitelem a určitě, jak za námi vidíte, tak už je to všechno v provedení policejním. To znamená, že už nesoutěžíme zvlášť polepy, zvlášť majáky a tak dále. Je to prostě dáno jednoznačně celkově, že se to soutěží už s těmto provedení. Celková výše finančních prostředků na nákup 44 nových policejních speciálů byla 7 800 000 korun. Kristýna Svobodová, Televize Praha.